kdy po revoluci v roce 92-91, tak jsem se jako mládežník tehdy zúčastnil kongresu mládeže. Prvního kongresu mládeže, na kterém jsem já byl. A byl to zimní kongres mládeže, tehdy se dělali i zimní kongresy mládeže na rozdíl od dneška. A ten kongres, nevím přesně pěkně v roce, to bylo se konal ve Malých Svatoňovicích, tam, kde se narodil Čapkovi, bratři Čapkovi, že jo. A na tom kongrese já jsem zažil dva zásadní takové okamžiky, které nějak, jak si tu mojí víru poznamenaly. První, kdy jsem se účastnil večeře páně. A ta večeře páně byla pro mě tak emocionálně silná, protože já jsem tehdy uvěřil opravdu do hloubky své bytosti tomu, že mi Bůh odpouští. Že jsem před ním očištěný. Že před ním v jeho očích vlastně začínám nový život v tu chvíli. A druhý, ten silný emocionální zážitek pro mě byl naopak negativní. Ten se pojí s kázáním, které tam tehdy pronesl Jindra Černohorský, což je můj kolega dneska, kterého si velmi vážím. A to kázání se mi obsahově vůbec nelíbilo. Vůbec. Jsem si říkal, o čem to jako, co to je, co to tady říká ten člověk, to je prostě nesmysl. Co nám to tady věšíš za bolíky na nos? To byl můj vnitřní monolog, to jsem mu neříkal. Ale prostě se mi to vůbec nelíbilo. Mojí víře to vůbec neodpovídalo v tu chvíli. To nebylo o mně, to, o čem mluvil. Ne tehdy. Až později jsem si na to jeho kázání vzpomněl, když jsem zažíval to, o čem mluvil. A to, o čem Jindra tehdy mluvil, bylo boží mlčení. Něco, čemu jsem nerozuměl, protože jsem to nezažil. Bůh byl ten, kdo ke mně promlouval, kdo mě vedl. Já jsem cítil jeho přítomnost, on měnil můj život. A když Jindra mluvil o tom, že někdy Bůh mlčí, tak já jsem tomu nerozuměl. Připadalo mi, že mluví o nějakém nesmyslu. Nikdo v Bibli nerozumí tomu, co znamená boží mlčení víc než Job. Já té knize Job stále moc nerozumím. Přečetl jsem ji asi třeba 3x, 4x. A přečetl jsem x různých výkladů na tu knihu a stejně mám pocit, že moc nerozumím, o co v ní jde. Myslím si, že to je asi dobře, protože nikdo to nezažil, to, co zažil Job, neprocítí do hloubky tu hloubku toho zoufalství, kterou Job prožil. Co bychom zažívali my, kdybychom přišli o děti, majetek, manželku, zdraví? Bylo by to hrozné, že Job o to všechno přišel, byl sám. A tak manželka byla živá, že jo, ale odešla od něho, tak to mi přijde stejný jako přijít o manželku. A přesto mám za to, když jsem tu knihu několikrát pročetl, že to nebylo to hlavní, co Joba trápilo. Ztráta těch věcí, na kterých lpíme, nebylo to hlavní, co ho volalo. Já mám totiž za to, že to hlavní, to nejtěžší pro Joba, bylo to, že Bůh k tomu všemu mlčel. Že on neslyšel to boží promluvení. On měl dojem, že Bůh s ním není. Všimněte si, což je velmi zajímavé, že Jobův spor není s ďáblem. My víme, že to je ďábel, kdo je jakoby takovým tím hybatelem těch věcí. Jo, on způsobuje všechny ty katastrofy, které se Jobovi stanou. A přesto Job nevede svůj spor s ďáblem. Vlastně ho nezajímá, ďábel ho nezajímá, to není jeho ten. Job vede svůj spor s Bohem. Protože to, co mu bolí víc, je to, že Hospodin mlčí k tomu, co se mu děje. Ne, že tomu, že mu to ďábel udělal, ale že Hospodin tomu mlčí. Do toho božího mlčení
vstupují 4 Jobovi přátelé. Nejdřív 3 a pak se k ním připojí ještě Elifaz. A ti Jobovi přátelé do toho božího mlčení promlouvají. A to, co oni přinášejí, je vlastně teologické vysvětlení toho, proč se Jobovi děje jako země. V tom Jobově utrpení a v tom Jobově zoufalství oni nabízejí teologické poučky. Ale to nefunguje. Jobovi to nestačí. Jemu nestačí, že mu někdo logicky, racionálně vysvětlí, proč se mu děje to, co se mu děje. A nejenom proto, že oni se mýlí. My víme, že to není pravda, co oni mu říkají. Ty jejich poučky neplatí pro Joba. To je jedna chyba. Ale hlavně ty jejich poučky nejsou to, po čem Job touží. Job touží pro to, aby Hospodin promluvil. Aby Hospodin nemlčel k tomu, co se mu děje. Protože to bylo to nejtěžší. To nemohlo unést. To Boží mlčení. A potom, nebo jinak začneme žít. Kniha Job je z literárního hlediska divadelní hra. Je to vlastně drama. Jo? Když se čtete tu knihu, žádná jiná biblická kniha není takhle napsaná. Že se tam vlastně střídají ty promluvy. Vlastně by se to dalo inscenovat jako drama. A každé drama končí částí, která se jmenuje katarze. To znamená očištění. Vy byste měli z toho správného dramatu odcházet s pocitem toho, že se ty věci vyřešily a že nakonec došlo k nějakému očistnému okamžiku. A ten bez pochyby u Joba začíná právě v 38. kapitole, v tom okamžiku, v těch slovech, která četl Jiří. V tu chvíli k němu Hospodin promluvil ze smrště slovy. Kde pak jsi byl, když jsem tvořil zemi, říká. A já jsem, když jsem to četl, nikdy ten pocit té katarze nezažil. Mně vždycky připadalo, že ta Boží slova, že to, co on říká, vůbec neodpovídá tomu, co bych čekal. To není odpověď na ty otázky, které ta kniha klade. Ten Jobův problém je přece ten, že on říká, Bože, ty mi křivdíš. Protože to, co se mi stalo, to jsem si nezasloužil. To nebylo spravedlivé. A nazvali tomu, že nikdo z nás asi by neměl odvahu tohle to říct, když se mu něco špatného děje, že si to určitě nezasloužil. Tak my víme, že Job si to fakt nezasloužil. Jo? Ta kniha nás ujišťuje o tom, že Job to byl muž bezúhonný a spravedlivý. A to, co se mu stalo, nebyl trest za jeho hřích. Bůh mu křivdí. A to je etický problém, že? To je etický problém, protože to snad děje. A Bůh na to odpovídá, vůbec ta jeho odpověď vlastně neodpovídá na tu otázku, která je položena. Kde odpověď zní, já jsem stvořil celý vesmír, Jobe, a kdo jsi ty, aby si mi kladl jakékoliv otázky? Ale ta kniha vlastně říká, že ty Jobovy otázky jsou legitimní. A dokonce sám Bůh říká, že ty Jobovy otázky jsou legitimní úplně v závěru té knihy, kdy říká těm přátelům, vy jste o mně nemluvili náležitě jako můj služebník Job. Tedy Bůh vlastně připadává tomu, že Job o něm mluvil náležitě, na rozdíl od těch přátel, kteří dávali ta správná teologická vysvětlení. A tak ve mně vždycky, když jsem toho četl, narůstal pocit frustrace. Jak to, že Bůh dává tuhle tu odpověď, když to není odpověď na otázky, které Job potažmo celá ta kniha zná. To není katarze. A pak mi došlo, že velmi pravděpodobně ten klíč k pochopení je někde jinde. A sice v tom, že nešlo ani tak o obsah těch slov, která mu říká. Jako to, že Hospodin promluvil. Že to, co bylo k neunesení pro Joba, bylo to Boží mlčení. A najednou on ví, že není sám. Že v tom svém trápení, ve kterém všichni lidé ho pustili, mimo těch přátel, že, kteří mu ale dávají blbá vysvětlení, že na něj Hospodin nezapomněl. Že Bůh k němu znovu promluvil.
Jo, nepochopitelně pro mě vůbec tím nepolemizuje, co už říká. On to nakonec uzná. Ano, já vlastně nevím, o čem mluví. A já si říkám, jo, tady jsi taková defetistická reakce, ty jsi přece měl bojovat i navzdory Bohu. Protože předtím jo, bojoval navzdory Božímu mlčení, i proti Bohu. Ale pak mi došlo, že vlastně jde o něco jiného. Že Job je, že ta jeho katarze přichází právě proto, že Bůh to mluví. Že on slyší ta Boží slova a ví, Bůh na mě nezapomněl. On mluví, už nemlčí. Ta Jobova zkušenost bez pochyby velmi extrémní. A myslím, že nikdo z nás, byť zažíváme různá trápení a bolesti, nevíme, jak hluboko až dopadl Job. A přesto život, který žijeme, víme, že přináší i ty okamžiky, kdy neslyšíme to Boží promlouvání. Že ta cesta víry, která nám připadá, že je jasná a přímočará a směřuje za Hospodinem, za tím, co je správné, najednou jako kdyby se ztratila. Najednou přijdeme na nějakou křižovatku a tam je mnoho cest a není žádná ta, žádný ten paprsek světla z nebe, který by nám ukazoval tohle vodí. A nebo dokonce, až přijdeme před nějakou bažinu, a cesty se úplně ztratí. Já jsem trochu pochopil, co to znamená Boží mlčení, nebo poprvé jsem pochopil, o čem Jindra Černovský mluvil tehdy na tom kázání na kongresu mládeže. V okamžiku, kdy jsem se rozhodl, nebo rozhodl, kdy jsem uvěřil tomu, že mě Bůh vede, abych se stal kazatelem. Byl to pro mě jeden z mála velmi euforický zážitků víry, když jsem tohleto rozhodnutí dělal a zažil jsem prostě něco, čemu dodneska věřím, že bylo prostě Boží přiznání se ke mně. Ano, buď kazatel. A já jsem říkal, pane Bože, jo, ten můj život od té doby, kdy jsem v tebe uvěřil, jde přesně, prostě, že má nějaký jakoby progres, já jsem ho viděl ten progres. Bůh mě vede tam v tou cestou. Pochopil jsem, že to je další krok, tomu, abych se dal Bohu do služby. A tak jsem dal přihlášku na teologický seminář, přijel jsem na přijímací zkoušky a nepřijal. Já jsem si říkal, tak což pak bratři v komisi z vedení církve nevědí, jaká je Boží vůle, že já mám být kazatel, což pak a nebo jsem si říkal, a nebo to bylo, nebo to byla nějaká jako sebemanipulace, prostě jsem si říkal, to by se mi líbilo, a tak jsem prostě měl pocit, že to je to, ta Boží vůle. A najednou ta jistota, že jdu tím správným směrem, prostě byla teď. A to ještě, to tradiční učení církevní je to, že to povolání k tomu, že se stáváte kazatelem, že byste měli být kazatelem, to se neděje skrze to, že se pomodlíte a to vám dá nějaký pocit, ano, to je správně. To se církvi není. Církev říká, že to povolání se děje skrze vedení církve. To znamená, když na vámi přijde předseda sdružení a řekne, bratře, ty bys si měl být kazatelem, tak to je to správné povolání. A já jsem si říkal, tak to znamená, že já nejsem povolaný, abych byl kazatelem. Logicky. Když církev řekne, my o tebe nesluhujeme. Máme lepší. A já jsem prostě najednou nevěděl. Já mám teda zůstat v bance, teď já jsem pracoval v bance, mám zůstat bankovním úředníkem, je to jako ta Boží vůle? Nebo? Prostě jsem nevěděl, já jsem prostě nevěděl, byl jsem totálním zmatkem. A Hospodin mi nedal jako žádnou jistotu, třeba že by mi řekl, oni jsou zabeněnci, vůbec nepochopili, jak ty jsi úžasný. To jsem chtěl slyšet samozřejmě, to by se mi jako líbilo. A ale nic. Nic takového chceme slyšet. Vy víte, že mě nakonec přijali, že jo? A stal jsem se kazatelem.
Ale do jisté míry jsem si tu zkušenost odnesl, tu zkušenost té nejistoty jsem si do té své kazatelské služby odnesl. Protože tam, kde moji spolužáci měli jistotu, ano, já jsem povolán k té kazatelské služby, tak já jsem tam měl tuhle zkušenost. Že jsem se vlastně tak trochu cítil vnutil. A že ona úplně jako, to nebylo jako, že by mě přemlouvali, ne? Já jsem si říkal, a stále to ve mně, jestli vlastně to nebylo nějak, nemělo být taky. Dneska si říkám, a zase je to možná moje racionalizace, že je za mě třeba lepší kazatel, díky tomu, že v sobě tuhle tu pochybnost mám. Jo, a to, tu část, ano, já věřím tomu, že mě povolal, ale část mě ví, či by to mohlo být třeba i lepší. Jo, že myslím si, že díky tomu jsem lepší kazatel, protože nepodléhám tomu pokušení, aspoň doufám, že bych řekl, můj názor je ten správný, bratři a sestry, protože já jsem bez pochyby a jasně povolán Bohem, abych byl kazatelem a vy mě musíte poslouchat. Možná to byla ta lekce, kterou mi Bůh chtěl dát, právě to, aby ve mně vždycky bylo to zrchové pochybnosti. Co když to tehda bylo jiné? Ale o čem chci mluvit, není ani tak mé povolání do kazatelské služby jako to boží mlčení. Protože v tu chvíli to pro mě byla veliká krize víry. Já jsem si nebyl vůbec jistý, který je ten správný směr v tom mém životě. Ježíš ví, jaké je, když Bůh mlčí. To se zrcadlí v tom jeho výkřiku, Bože můj, proč si mě pustil. A to bylo v té nejtěžší chvíli, kdy potřeboval nejvíc, aby Hospodin byl ve mně. Já nevím, proč se tohle to děje. Je to naše chyba, možná chce nás tím Bůh něco naučit, možná. Ale to, o čem chci mluvit, jsou tři věci, které bych řekl, když zažijeme třeba někdy v budoucnu, každý z nás, to boží mlčení, jako přečka. Protože důležité je uvědomit si, že my nemáme žádné páky, kterými bychom přiměli Boha, aby dělal to, co si přejeme, aby promluvil, aby nám ukázal tu cestu. Můžeme prosit, ale to je všechno. Za prvé je strašně důležité nevyměnit Boha za jiného Boha. A to pokušení v té chvíli je veliké. Mít nějakého Boha, který dělá to, co dělá, co je mi příjemné v tu chvíli. Toho, který mluví. Nejlépe toho, který ještě říká to, co já chci slyšet. A to my děláme. Lidi to dělali vždycky. Ale to není ten živý Bůh. To není ten skutečný Hospodin, o kterém mluví písmo. Druhá důležitá věc je prostě čekat. Možná trpělivě čekat, a to slovo trpělivě je spojené s trpením, s utrpením. A já musím říct, že já nejsem dobrý, trpělivý čekatel. Nevím, jak to máte vy, ale čekat, přijdu do metra a vidím, že ten vagon odjíždí. Teď se podívám na ten display a tam je 6.30 a teď to ubíhá zpátky, že jo. Já si říkám, to snad není možný. 6 minut tady budu stát na tom pénu. To je sranda. Ale když máme čekat v těch opravdu důležitých věcí a ty nepřichází, tak je to někdy k nevydržení. A přesto nic jiného nejde. Jenom čekat. To se písmo objevuje, všimněte si, čemu se to tam objevuje. Čekej na Hospodina. Čekej na Hospodina, protože my ho nemůžeme přimět k tomu, aby dělal to, co chceme. A úplně poslední myšlenka. I když Hospodin někdy mlčí, nikdy nesmíme přestat věřit tomu, že nás mluví. To prostě platí. To je jediná konstanta, o které Bible mluví, že nás Hospodin nemluví. Tomu věřil i Job. A držel se Hospodina
I kdyby mi kůži sedřeli z těla, já můžu čekat na toho mého vykupitele. A tak je to i s námi. I když Hospodin mlčí, přesto věříme, že nás nevěří. A to je nejtěžší věřit v tu chvíli. Když se nám daří, tak je to snadné. Ale když je zla, tak je to těžké. Je to našeho Jonáše, trochu znáte, Jonášovi 13, je v pubertě. A někdy, vím, že bude hůř, ale někdy se to se z toho našeho chlapečka, citlivého, se zlatým srdcem, úžasného, jako kdyby mávnutím kouzelného proutku stane úplně někdo jiný. Protivnej, odsekává, všechno ho rozčiluje, cokoliv mu řeknu, klidným hlasem se snažím k němu a prostě nic nefunguje. A to jsou ty chvíle, kdy si říkám, ale pod tím vším mě stejně miluje a já. A je to těžké, ví každý rodič pubertální rodiče. A taky to vlastně i Hospodina, že někdy mlčí, ale přesto víme, že nás miluje. A já si dovolím ocitovat verš, který mám nejradši z celé Bible, a už jsem ocitoval mnohokrát, a to je výrok apoštola Pavla z listu Římanům, ve kterém říká, v tom všem slavně vítězíme moc toho, který si nás zamluvil. Jsem jist, že ani smrt, ani život, ani budoucnost, ani přítomnost, ani jakákoliv moc v celém tvorstvu nedokáže nás odloučit od lásky Boží, která je v Kristu Ježíši.